se otce mého 21. prosince 1948. Budeme jezdit na koníčku, jako když jsme byli malí, jako když jsme byli velcí. Létání v aeroplánu, létání v posteli. Nemrdám ráda v přírodě, nemohu přitom roztáhnout nohy. A pak lezou mi po nich brouci. O tomto mrdání vyjde zvláštní číslo večerníku v Lidových novinách. O něm bude úvodník, nadepsaný Dělejte to jako já. Popelčin střevíček padne jako ulitý. Moje kunda také, ale jenom někomu. Ne jedinému ovšem, tobě by jistě padla. Kundy se šijí na míru a krejčímu se přitom říká: dejte mi tam hedvábnou počívku a knoflíky nedávejte, budu ji nosit stejně rozepjatou. Šijí se tedy stejně jako pánské prádlo. Můžeš mi vylízat prdel, jestli ti to působí radost. Mně ostatně také. Přišel s vlásky učesanými jako malý chlapeček a hráli jsme si na maminku a na tatínka. Ale tatínek nebyl on, a tak jsem šla k lékaři. Kdyby to byl on, šla bych ostatně také. Říkala jsem mu přitom chlapečku a on se hýbal v rytmu smutečního pochodu z Chopinovy sonáty. Bylo to veselé, ale při Mozartově tureckém marši to bylo ještě veselější, protože to bylo zezadu. Kdybys byl co k čemu, udělal bys to také. Mého muže se nemusíš bát, má stejnou školu jako ty. Házeli si žaludem a duběnkami. Pojď si házet taky. Ale pozor, kdyby ses mi strefil do kundy, porodila bych žalud. Potom bych tě už nepotřebovala, to by bylo smutné. A slzy by kanuly do klína. Tě dneska ne, bolí mě to. A pak chtěla bych si s tebou napřed povídat, protože si vážím tvého intelektu. Lze o něm předpokládat, že je dostačující k mrdání směrem do stratosféry.